Dobrý večer. Když jedu metrem na Smíchov, pod zemí spěchem šumí, šeptám si ódu na ticho, hluky však nerozumí. Zpívám si píseň o tichu, léčivém maněžití. Ticha je málo po hříchu, v současném hromobití. Proč každý někam pospíchá, kam se to vlastně řídí? Který vlak jede do ticha, kde každé slovo svítí? Jen v tichu totiž každé slovo září, jak hvězda na temném pozadí. Jen v tichu se slovům daří tak, že něžně duši pohladí. A co by byla bez ticha, každá písnička, jen slepá ulička končící v hlomozu, vůz, který ztratil kola v úvozu, zvadlá nevodící kytička, dopravní letoun bez pilota, klavír bez úhozu, na milion decibelů zesílená němota. Tak zpívám si píseň o tichu, léčivé maněžití. Ticha je málo v pohříchu, v současném hromovití. Jeslí spěch kolem nás fičí, dokud se hlučně neporouchá. Každý na každého křičí a nikdo nikoho neposlouchá. Hluku neposlouchá po hříchu, protože touží jen potichu. Po hříchu, jenom potichu. Dobrý večer. Vy mě znáte, jmenuji se Marta Kubišová a touto písničkou a ještě jednou písničkou jsem se rozhodla přispět ke kampani, která je velmi důležitá pro spisovatele K. A je taky důležitá proto, aby celý svět věděl, že prostě se na něj nezapomíná a pamatuju si, že velice právě tyto kampaně pomohly k tomu, aby se třeba v 80. letech, aby se lidi dostali z vězení i u nás. Takže všechno pro K. Dobrý večer, jmenuji se Jitka Hosprová a rozhodla jsem se podpořit statečného člověka, velkého ducha, právníka Kao Šečenga. Já věřím, že se osvobodí a věřím, až uvidí tento koncert, že bude mít radost, že v tom mučení nebyl sám. Dobrý večer. Jmenuji se Jan Potměšil. A rád bych touto účastí, posléze i svým podpisem, podpořil statečného člověka, velkého ducha, Kao Šečenga.
bojovníka za spravedlnost, pravdu a za svobodu. Dobrý večer. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Vítejte v nádherných reprezentativních prostorách Senátu parlamentu České republiky u příležitosti památného dne obětí holokaustu a zločinů proti lidskosti. Sešli jsme se zde nejenom proto, abychom si připomněli nevinné oběti nacistického běsnění, ale také proto, abychom obrátili naši pozornost k hrůzám světa současného. Koncert nad ním šlaskavě převzala záštitu místopředsedkyně Senátu paní Alena Palečková. Je vězněn člověku, který za své pevné postoje a čestnou práci vzbudil tvrdou odplatu čínského totalitního režimu. Jedno staré přísloví praví, že pravda vyvolává nenávist a v případě Cao Češenka toto platí dvojnásob. Dnešní Čína je významným globálním hráčem. A celý svět v době finanční a hospodářské krize s ní počítá. A přesto, nebo právě proto, je třeba si připomínat, že se jedná o režim totalitní, který má svoji temnou, odvrácenou tvář. Svobodný svět se už nejednou nechal obalamutit a obelhat tím, že je v Číně všechno v pořádku, anebo že se to alespoň stane. Naposledy to bylo v létě před letními olympijskými hrami v roce 2008, kdy Čína slibovala, že začne dodržovat lidská práva a že se bude hrát fair play nejenom na sportovišti, ale také v každodenním životě. Všichni víme, že se to nestalo. A dokonce situace aktivistů, ochránců lidských práv, právníků, disidentů, příslušníků menšin, jako jsou Tibeťané, Ujgurové, Mongolové nebo příslušníků církví, se neustále zhoršuje. Čína v nepopsatelném rozsahu devastuje životní prostředí a její masivní zbrojení vyvolává oprávněné obavy celého světa. V úvodu jsme si vyslechli píseň Óda na ticho v podání Marty Kubišové, bývalé mluvčí Charty 77, výjimečné a mimořádné ženy a také zpěvačky, která zpívá z verše postrevoluční verše básníka Jana Schneidera. Další umělkyní, která dnes vystoupí, je violistka Jitka Hosprová, iniciátorka dnešního večera, která si pro tuto příležitost sestavila repertoár z písní a skladeb vážících se k lidskému utrpení, ale také hledání lidské naděje. Za okamžik uslyšíte úryvky z knihy právníka Cao Češenga Za Čínu spravedlivější a odebereme se na nejchudší čínský venkov, do soudních síní, ale také do tajných mučíren a uprchlických táborů, kde jsou lidé nesmyslně vězněni. Cao Češeng sám byl vězněn, mučen, ztratil rodinu, která musela utíct do Spojených států. Nyní víme díky zájmu mezinárodního společenství, že žije, že je vězněn a že se mu dá pomoci. O jeho případ se v současné době zajímá Evropský parlament, Rada OSN pro lidská práva, Amnesty International, ale například také ministr zahraničních věcí Velké Británie David Miliband nebo ministryně zahraničních věcí Spojených států Hillary Clintonová. Nyní se zaposlouchejme do vzpomínek Cao Češenga, přednesu jednoho ze studentských vůdců revoluce v roce 1989 v Československu, hodného, vzácného člověka a také herce Jana Potměšila. Honzo. Rád bych vám přinesl příběh nebo počátek příběhu Cao Češenga od venkovského kluka k vážnému právníkovi, ale nedá mi, abych ještě necitoval jeho slova ke knize Za spravedlivější Čínu, slova jeho předmluvy. Naším neštěstím je, že v této pohnuté době žijeme v Číně. Ještě nikdo na zemi nemusel trpět podobným způsobem nebo svědčit o utrpeních, k
která potkala právě nás. Naopak je i naším štěstím, že žijeme v současné Číně. Zažijeme totiž dobu, kdy největší národ na zemi jednou provždy skoncuje s tímto utrpením. Těmito slovy jsem 21. prosince 2005 se slzami v očích končil svůj proslov ke spoluobčanům, kteří přijeli do Pekingu, aby zde vládě předali své stížnosti. Nikdy jsem nebyl literátem, takže mi ani nepřišlo na mysl, že bych mohl napsat knihu, a už vůbec ne v době takového útlaku. Dnes, kdy většina mých spoluobčanů znecitlivěla vůči temným silám a omylům doby, nebo se jim dokonce přizpůsobila, dokázaly moje články vzbudit zlost i strach despotů. Pronikály občas z mých jasných slov tvrdost a oprávněné rozhořčení, především při popisu neuvěřitelných zločinů této diktatury, lidé zneklidní. Už dávno si zvykli na hlubokou temnotu spontánního nadšení, anebo k tomu byli přinuceni. Mně se této čínské národní psyché přizpůsobit nepodařilo. Tak to je. Tato éra ovšem nepřinesla jen samá fiaska. Je pro mě obrovským úspěchem, že jsem s pouze 8letou školní docházkou mohl napsat něco, co budou ostatní lidé chtít číst. Ještě větším úspěchem je vidět své dílo v knižní podobě. Není to tak, že bych si liboval v konfliktních situacích, ale vím, že mé články obsahují mnoho ožehavého. Právě proto jsem se chopil pera, abych tyto věci sdělil dál. Přemýšlím, jednám a vyprávím, poháněn planoucí touhou osvobodit nějakým způsobem Čínu od skličující zátěže. Přísně vzato jsem aktivista, nikoli myslitel, a ještě méně zakladatel nějaké instituce. Ve svých článcích jsem hledal styl, který by příštil přímo ze srdce. Mnohé mé texty jsou improvizace poháněné okolnostmi. Někde jsem byl sám překvapen tvrdostí, která z mého psaní vycházela. Ať tak či onak, má slova vyprávějí o obrovských, krvavě krutých bolestech Číny, ale i o ušlechtilém charakteru, důstojnosti a rozhodnosti Číňanů, bojovníků za svobodu. Přesto však žádná slova, jakkoliv silná, nemohou vyjádřit krutost a barbarství dnešních diktátorů v Číně, tak jako se nedá slovy vyjádřit tragické ničení čínské kultury komunistickou stranou. Snažil jsem se tyto skutečnosti vtělit do svého psaní a vrhnout tak alespoň trochu světla do tmářství současné Číny. Ale neustále pociťuji slabost i marnost jazyka. V dnešní Číně na každém kroku bují projevy necivilizované společnosti. Všeobecnou praxí je vysmívat se kráse a na odiv stavět ošklivost. Nemocná Čína není připravena na to, o čem píšu. Ale pevně doufám, že brzy povstane Čína nová. Mým nejvřelejším přáním je, aby se Čína změnila v zemi, kde by knihy, jako je tato, nebyly vůbec zapotřebí. Kao Čišeng. Jemný jako housle, odvážný jako meč. Narodil jsem se v roce 1964 na venkově v severní provincii Shanxi. Čínský lid byl v té době hodně chudý, ale naše rodina byla ještě chudší. Byli jsme ještě chudší než ostatní chudí. Vzpomínám si, jak můj otec se dával u kamen
a broukal si sám pro sebe. Kdy konečně budeme mít dost jídla? Otec zemřel a mně bylo teprve 10 let. V době jeho pobytu v nemocnici jsme neměli vůbec žádné peníze. Po otcově smrti dlužila naše rodina nemocnici ještě 8 eur, takže nám odmítli vydat jeho tělo. 8 eur bylo tenkrát hodně peněz. Bylo nás 7 dětí. Nejstaršímu bylo 17 a nejmladšímu byly teprve 2 roky. Po dosažení 14 let se od nás očekávalo, že odejdeme z domova a postaráme se o sebe sami. Až jako dospělý jsem se matky zeptal, proč nás poslala pryč v tak útlém věku? Její odpověď byla velmi jednoduchá. Myslela si, že naše šance na přežití budou větší. Doma bychom asi brzy všichni zemřeli hlady. V 15 letech jsem odešel s bratrem pracovat do jednoho dolu, kde jsme dostali práci na částečný úvazek. Stali jsme se horníky v těžebním závodě Huangling v Šanci. Slyším-li zprávy o nějakém důlním neštěstí, vždycky mi to připomene podmínky, za nich jsme tenkrát museli pracovat. Dnes takové důlní neštěstí bedlivě sleduje celá společnost a zaměstnavatel je ke zjednání nápravy doslova donucen. Tenkrát se o takové věci téměř nikdo nestaral. Smrt člověka znamenala v té době asi tolik jako smrt nějakého mravence. Oba dva jsme pilně pracovali, ale náš výdělek byl nicotný. Za každou hromadu uhlí, vytaženou na kopec, jsme dostali pouhých 10 centů. Celý úsek byl dlouhý 1 kilometr a 250 metrů. Vesničané si najímali mesky, aby tahali jejich náklad. My jsme to museli všechno oddřít sami. Byli jsme nejmladší dělníci a vlastně i nejslabší. Naším osobním denním rekordem bylo 17 hromad uhlí vytažených na kopec. Počet hromad jsme si pak napsali na zeď, takže po 9 měsících byla celá zeď poseta značkami. Nakonec však všechna ta čísla znamenala jenom to, že jsme oba dva přežili a podařilo se nám z důlního pekla vyváznout. Jednoho dne rozdrtil se sův půdy mému bratrovi nohu. V ráně bylo vidět zlomenou kost. Rychle jsem našel staré noviny, spálil je a popel nasypal na zraněné místo. Když jsem bratra ten den z dolu odnášel, vůbec jsem nepomyslel na to, že by měl jít do nemocnice. Jen jsem doufal, že předák by ho mohl na pár dní uvolnit z práce. Předákova reakce však nebyla dobrá. Sdělil nám, že jsme za uplynulých 9 měsíců všechno projedli, takže žádná výplata nebude. Nedostali jsme ani cent. Nezapomněl dodat, abychom se už nevraceli. Byla to náramně těžká situace. Dnes se v knihách píše, že ve staré předrevoluční Číně na tom byli chudí lidé hůř než zvířata. To se dozajista týkalo i nás. Ale psal se přitom rok 1980. Po čase, po přečtení článku o tom, že Čína bude potřebovat v dalších 10 letech 150 tisíc právníků a že nejschůdnější cestou k získání kvalifikace pro toto povolání je ukončené odborné vzdělání v oboru právo, které lze získat samostudiem, jsem najednou zatoužil zkusit si to na vlastní kůži. Řekl jsem si, že v nejhorším případě, kdybych měl zvládnout jen jeden předmět za rok, bych k dokončení všech zkoušek potřeboval 14 let. V následujících letech jsem každou volnou chvilku studoval, dokonce i při chůzi.
Při jízdě autobusem jsem si jednou rukou držel tyče a v druhé ruce jsem měl knihu. Pořád jsem si opakoval, že k dosažení úspěchu musím svou energii využívat konstruktivně. Nakonec mi přálo štěstí a i díky neustálému snažení jsem udělal zkoušku ze všech tří předmětů, na které jsem se v prvním semestru přihlásil. Za 2,5 roku jsem prospěl ve všech 14 předmětech. Diplom v oboru právních věd jsem měl v roce 1994. Ale bylo mi jasné, že na vlastní advokátní praxi musím ještě složit takzvanou schvalovací zkoušku pro právníky. Dostal jsem svůj diplom, ale uvědomil jsem si, že v té době se kvota úspěšnosti u této zkoušky pohybovala kolem 1%. Nejúspěšnější kandidáti přišli všichni z prestižních univerzit. A já jsem byl jen student s diplomem ze samostudia a už mi bylo téměř 30 let. Vyhlídky na úspěch byly pro jedince mého druhu prakticky nulové. Studoval jsem celé noci, až do 5 do rána, pak si umyl obličej studenou vodou a spěchal do práce. Byl jsem plný energie. Cítil jsem, že pokud u zkoušky uspěje jen jediná osoba, potom to budu já. Říkal jsem si, jednoho dne se stanu právníkem. Má energie mi dodávala sílu tuto přetěžkou dobu překonat a složit zkoušku ještě v tom samém roce. Ave Maria, skladbu, kterou napsal Johann Sebastian Bach a dokončil francouzský skladatel Charles Junot, zahraje Jitka Hosprová. Vyslechneme si ji v podání s nástrojem českého mistra Petra Zdražila, na klavíří doprovodí Štěpán Kos. Modlitba beze slov ke svaté paně Marii zde zazní jako prosba o zmírnění utrpení na tomto světě. Prosím. Thank you.
Nejenom organizace Amnesty International upozorňuje na strašlivou situaci právníků v Číně. Jak už zde zaznělo, každoročně jsou podrobováni zkouškám a zjistili se, že zastupují takzvané citlivé případy, bývá jim pozastavena nebo dokonce odebrána licence, v některých případech jsou vězněni a mučeni za takzvané rozvracení státu. V praxi to znamená, že nemohou pomáhat těm, kteří to skutečně potřebují, ať už jsou to praktikující Falun Gong, příslušníci menšin, Tibeťané, Ujgurové, Mongolové, nebo oběti nucených vystěhování, či jinak nepohodlní lidé. Honzo, přečti nám k tomu něco. Nezávidění hodná situace právníků v Číně. První skutečný případ mé právní praxe bylo zastoupení pro bono, což označuje poskytování advokátních služeb bezplatně a zcela dobrovolně. Po několik dalších let jsem asi třetinu svého pracovního nasazení věnoval zastupování klientů bez prostředků a bezplatné právní pomoci. Odstěhoval jsem se do Pekingu a vydělával dost na to, abych si nemusel dělat starosti s teplým oblečením či dostatkem jídla. Tak jsem mohl nasměrovat své aktivity na větší a rozsáhlejší pole působnosti, na křivdy a bezpráví páchané specifickým skupinám obyvatelstva, ale i sociálnímu systému jako takovému. Při převzetí případu se musí právník v první řadě postarat o to, aby byla dodržena zákonná práva a zaručeny zájmy žalující strany. V každém procesu marně doufám, že také dojde na uznání etiky a hodnot tolik potřebných pro celou společnost. Až bude toto samozřejmostí, pak budeme moci říci, že jsme pokročili dál a naše vítězství nebylo pouhým individuálním případem. Rád bych ještě přečetl kousek nebo konkrétní příklad toho, jak se Cao Cheshang zastával například i dětí postižených zaviněním třeba nedbalostí lékařů. Ale jeho popularita postupně rostla do té míry, že například jednoho dne v roce 1999 mi zavolal přítel a řekl mi, podívej se na ulici, děje se tam něco zvláštního. Vyšel jsem ven a uviděl napříč přes celý chodník natažený transparent s nápisem Hledáme právníka Cao Cheshanga. Pod ním stály dva dospělí a tři děti. Přijeli a pocházeli až z Altaje v severním Siantingu. V oněch dnech jsem přivedl před soud několik případů týkajících se lékařského pochybení. V jednom šlo o tříletýho Yang Weikua, syna dělníka. Chlapec si hrál na tržišti a v jednom stánku s mořskými plody uviděl láhev, která vypadala jako láhev limonády. Takže se s ní napil. Jak se později ukázalo, v té láhvi nebyla voda, ale sodovka smíchaná se žíravinou. Prodavač tuto tekutinu používal na oživení svého zboží, aby lépe vypadalo. Tekutina poleptala chlapci jícen a uzavřela mu otvor do žaludku. V nemocnici vypracovali plán, podle kterého měl být jícen zcela odstraněn a potom v několika po sobě jdoucích operacích měl být nahrazeny i jiné vnitřní orgány. K tomu všemu by bylo potřeba 24 operací. I hned po nehodě se rodiče dítěte chtěli s prodavačem nějak dohodnout. Prodavač byl sice schopen zaplatit 1000 eur, ale dožadoval se podepsání dlužního úpisu s tím, že mu ty peníze musí vrátit. Už po dvou či třech operacích ze 24 byla tato rodina na mizině a stála před finančním krachem. Jeden lékař v nemocnici jim poradil, aby vyhledali právníka Cao Cheshanga. Chlapcova rodina tedy přijela do Xiantiangu a také mě našla, přestože neměli žádnou adresu ani telefonní číslo, ale znali jen mé jméno.
Dá se říct, že strana toho prodavače měla z 10 obhájci a 12 právníky celkem dobré zastoupení. Na druhé straně jsem stál jen já a chlapcův otec. Přelíčení ještě nezačalo a protistrana už šířila zvěsti o tom, jak významné a úzké styky má s místním politicko-právním výborem, s lidovým shromážděním i samotným soudcem. Doslova řekli, K.O. chce tento případ vyhrát, ovšem pokouší se o nemožné. Hned na začátku případu jsem je varoval. Jste-li rozumní, odškodněte to dítě i hned. V takovém případě přijdete jenom o peníze, ale budete-li nerozumní a slepě uvěříte v sílu i moc peněz, přijdete nakonec o všechno. Tak jako u ostatních případů se nám ze strany veřejnosti dostalo mnoho podpory i pozornosti. Celý ten případ od začátku do konce také sledovala jedna televizní stanice v Xianjiangu. Nakonec soud rozhodl ve prospěch dítěte a výše odškodněného činila 32 tisíc eur. Na tomto případu však bylo nejtragičtější to, že Yang Weikuo následkem opožděné péče zemřel. A tak se z vítězství neradoval, ani se ho nedožil a odškodnění nemohl přijmout. Jeden úředník mi řekl, Číňané nejsou dost kompetentní, aby mohli sami rozhodovat. Pokud by směli demonstrovat, uvrhlo by to celou společnost v chaos. Zeptal jsem se ho, proč je tedy v ústavě zakotveno právo na svobodu shromažďování a demonstrování? Má to snad jenom klamat prosté lidi? Nechce někdo zavést do pasti? Klidně byste mohli toto právo z ústavy odstranit. To, co by potom v ústavě stálo na papíře, to by sice bylo hanebné, ale aspoň by to zrcadlilo realitu a nic nepředstíralo. Temná stránka Číny se dotýká téměř všeho, protože systém škodí v podstatě všem občanům, a to bezmezně. Hovoříme-li s úředníky, ať při oficiálních či neoficiálních příležitostech, s překvapením zjistíme, že naprosto souhlasí se vším, co vláda dělá. S touto smutnou skutečností se člověk setkává po celé zemi, což dokazuje jedincovou bezmocnost manipulovat s lidmi, jedincovou bezmocnost věci nějak změnit. A současně to vypovídá o neuvěřitelné schopnosti státní propagandy manipulovat s lidmi pomocí vymývání mozků. Například k masakru na náměstí Nebeského klidu 4. července 1989 nemuselo vůbec dojít. A mohl skončit zcela bez násilí. Vláda se však rozhodla pro střelbu a pro tanky. Lidé později nabyli dojmu, že vláda zasáhla plným právem a není třeba, aby uznala své pochybení, když nechala do demonstrantů střílet a útočit na ně tanky. Ještě dnes mám v živé paměti onen vzrušující pocit, když jsem se stal právníkem a bláhově se domníval, že mě ve snaze o uplatnění spravedlnosti bude vláda podporovat. Zanedlouho se však ze mne stal beznadějný pesimista a můj sen o zlepšování společnosti se proměnil v noční můru. Během posledních několika let se ze mne stal realista, který si chce za všech okolností zachovat chladnou hlavu. Každý den přicházejí do mé kanceláře 3 až 4 různé skupiny lidí a hledají u mne pomoc s ochranou svých práv a zájmů. Děkuji.
Následující skladba od Maurice Ravela nese název Pavana za mrtvou princeznu a popisuje klidný a ladný tanec malé princezny u španělského dvora. Skladba pro nás bude dnes metaforou tance lidského ducha, který hravě prochází těžkými životními útrapami a pozvedá se nad starosti tohoto světa. Jitko. Thank you.
Nyní se přeneseme do doby, v níž Cao Čišeng potkal občany praktikující Kalung Fung, metodu pro rozvoj těla a mysli. Ta si získala svoji popularitu na začátku 90. let v době sociálních otřesů, kdy se Čína po dlouhých desetiletích izolace začala mírně, velmi mírně otvírat světu. Metoda Falun Gong šířila v zemi, kde panovalo maoistické duchovní vákuum, kromě meditativních cvičení, také morální principy, kterými jsou pravdivost, soucit a sounáležitost. Během prvních let si získala ohromnou popularitu, jejich počet praktikujících narostl na 70 milionů, čímž přesáhl o 10 milionů počet členů samotné komunistické strany a rozčílil tak jejího předsedu, prezidenta a vrchního velitele vojenských sil v jedné osobě Tiang Zemina, který proti Falun Gongu v roce 1999 pod záminkou namířil očernící kampaň a také celostátní pronásledování. Komunistické propagandě se v průběhu let podařilo příznivce Falun Gongu efektivně diskreditovat a vytvořit jejich zcela zkreslený obraz jako nebezpečné sekty. Tato představa se dokonce vžila také v demokratickém západním světě, kde se řada lidí na Falun Gong dívá s podezřením a distancí. Proto je dobré si připomínat, že ti, kteří se s problematikou seznámili blíže, podobné předsudky necítí. Jmenujeme si některé z nich, například místopředsedu Evropského parlamentu Edwarda McMillana Scotta nebo hongkongského kardinála Josepha Zena a našeho biskupa Václava Malého. Duchovní hnutí. Vláda již 6 let, přesněji řečeno od 20. července 1999, pronásleduje naše občany, kteří praktikují Falun Gong. Když se blížilo 6. výročí pronásledování Falun Gongu, byla paní Cao Chiao Yen ze Tian Chungu i se svým manželem Huang Weiem již rok protiprávně uvězněna jen proto, že oba praktikují Falun Gong. Místní vláda uvěznila Huang Weie už podruhé. Ve vězení strávil 5 let. Toto je realita dneška a nikde nevidím žádnou známku toho, že by se to mělo změnit. Oba dva, mladý muž a jeho manželka, absolventi studia na univerzitě, a ti, kdo je znají, se o nich vyjadřují s velkou úctou. Od té doby, co jsem se s oběma setkal, s každým zvlášť, utkvěly v mé paměti jejich vlastnosti. Klid, kultivovaný charakter, velkorysost a víra v bezúhonný život. Mluvíte-li s nimi, cítíte, že navzdory pronásledování nejsou proti společnosti nijak zaujati. Při rozhovoru s Huang Weiem mě jeho hluboký a něžný cit k vlastní rodině doslova dojal k slzám. Vyprávěl mi, že vždycky, když za vysokou vězeňskou zdí uslyšel hlasy hrajících si dětí, měl dlouhou dobu zavřené oči a představoval si šťastné chvilky, kdy byl se svou ženou a dítětem. Řekl mi, dlouhé uvěznění bude znamenat katastrofu pro nás i pro naše rodiče a přitom vládě nepřinese žádný užitek. Navíc takovéto počínání znásilňuje čínskou ústavu i základní lidská práva. Dnešní Čína protiprávě vězní 100 000 vlastních občanů, kteří stejně jako Huang Wei a jeho žena praktikují Falun Gong. Čínští občané, především ti, co praktikují Falun Gong, žijí v neustálém ohrožení. Ano, v ohrožení života. Jakmile se úřady začnou cítit trochu nejistě, jsou tito lidé vystaveni katastrofě. Historie naší současné vlády odhaluje, že jakmile se úřady nebo nějaký vysoký úředník náhle cítí v ohrožení, a je úplně jedno, zda má či nemá tento pocit nějaký vztah k realitě, uvězní vždycky velký počet lidí z jedné skupiny. Tato skupina se pak označí jako nepřátelská síla. Tento jev je znám pod pojmem eliminace destabilizujících elementů v zárodku.
Vždycky, když se úřady něčeho obávají nebo mají k nějaké zvláštní skupině určitý druh nedůvěry, jsou zatýkáni lidé. Jen málo dní v roce proběhne bez masového zatýkání. Silné pocity bezradnosti a beznaděje lidem způsobují argumenty, jakými úřady zdůvodňují zatýkání příznivců Falun Gongu. Známý progresivní myslitel Kuo Fei-Sing napsal článek Rozdupat svobodu vyznání znamená rozdupat srdce lidské civilizace. Vypovědět válku věřícím lidem je vyloženě hloupé. A vůbec se to neliší od vypovězení války lidskosti. Ještě nikdy však neexistovala taková síla, která by úspěšně porazila lidskost a nebude existovat ani v budoucnu. Před 6 lety se pronásledovatelé Falun Gongu na neštěstí rozhodli takto zlovolně jednat a začali bojovat proti lidskosti. Avšak lidskost nebyla v žádné době poražena žádnou mocí, ať už byla jakkoliv velká a ohromující. Celá pravda však v blízké budoucnosti vyjde najevo. A během procesu nacházení pravdy si vlády a lidé na celém světě konečně uvědomí, jak utrpěla jejich morálka, duševní pohoda, finanční hospodářství a že v podstatě utrpěli mnoho dalších obrovských ztrát. Naše povinnost je seznámit lidi s touto pravdou. Gideon Klein patřil k takzvaným terezínským autorům, kteří do poslední chvíle svého života tvořili, skládali a pořádali koncerty. Spolu s Hansem Krásou a bratrem Huga Haase Pavlem vytvořil v Terezíně svá poslední díla. Ukolébavka, kterou uslyšíte teď, vznikla v lednu 1945, těsně před autorovou smrtí. Ten jakoby oproštěn od strachu ze života, ale i smrti, vytvořil skladbu, v níž nalezneme nikoliv marnost a utrpení, ale krásu a vnitřní klid. Posuďte to sami. Thank you.
Cao Che-sheng popsal případy mučení v čínských věznicích a záchytných centrech v otevřených dopisech čínskému prezidentovi Hu Jintchaovi a premiérovi Wen Jiabaovi s žádostí, aby bylo násilí zastaveno. Otevřené dopisy prezidentu a premiérovi. Pane prezidente Hu Jintchao a pane premiére Wen Jiabao, tento pozdrav vám posílá jeden čínský občan k napsání dopisu vám, svým spoluobčanům. Mě přivedla starost o skupinu spoluobčanů, kteří nežijí v Pekingu. Jel jsem na místa, kde žijí a vypátral tam fakta o nové, systematické, organizované a nezákonné vlně pronásledování. Jako občan a jako právník přejímám plnou zodpovědnost za fakta, která zveřejňuji. Během návštěvy prezidenta Hu Jintchao ve Spojených státech vydal ústřední výbor komunistické strany směrnici o speciálním povinném proškolení všech, kdo nepostupují dostatečně tvrdě při pronásledování Falun Gongu. Těmto lidem bylo nařízeno zintenzivnit úsilí při mučení. Ústřední výbor doporučil jako školící a modelová centra zařízení pro vymývání mozků v Chaoyanu, v provincii Shantung, v Shanxi. Ten, kdo nikdy v takovém táboře nebyl, si jen těžko dokáže představit, co se tam děje. Šance dostat se odtamtud živý je téměř nulová. Peklo ve srovnání s tímto místem vypadá míru milovně. Lidé, kteří nás tam mučili, se doslova proměnili v příšery. Následující příběh vyprávěl jeden věřící mladík, který byl vězněn v centru vymývání mozků v Chaoyinu. Jmenuji se Chixin a je mi 19 let. Pocházím z města Laivu v provincii Shantung. Mí rodiče začali praktikovat Falun Gong v roce 1998. V roce 2000 unesla policie otce, právě když cvičil v parku cvičení v Falun Gongu. Byl odsouzen ke 3 letům v pracovním táboře ve Wanghuanu. Matka utekla z domu, aby se vyhnula zatčení, ale později ji chytili a zatkli. Mně bylo 13 a mladší bratr měl teprve 3 roky. Musel jsem se o něho starat a čekat na matčin návrat. Otec po propuštění vyprávěl, jak se ho snažili donutit, aby se praktikování této kultivační školy vzdal. V pracovním táboře ho dozorci mučili 6 elektrickými obušky najednou. Ležel na zemi a nemohl zastavit třesavku. Kůže mu páchla po spálenině a za několik týdnů začala kousek po kousku odpadávat. Po čase se rodiče vrátili domů a začali zase normálně žít. Měli jsme malý obchůdek a mysleli si, že naše utrpení skončilo. 30. září v 1 hodinu v noci vrazilo do domu mé tety ve vesnici Wenqiang asi 20 pozuby ozbrojených policistů a unesli strýce a mé rodiče. Rodiče věděli, že jsou sledováni policií, tak mě měsíc před jejich zatčením přestěhovali k jedné tetě. Sami se potom s mým malým bratrem toulali jako lidé bez domova. Tak byla naše rodina roztržena po druhé. Od té doby jsem svého uneseného bratra nespatřil. Mám o něj strach a denně se za něho modlím. Jednoho pozdního zářijového večera vtrhlo do domu Šeleje několik policistů. Jeho žena mi plačíc vyprávěla do telefonu. Bez jakéhokoliv vysvětlení mého muže uchopili a vyrazili ven. Neměl ani čas obout si boty. V policejním autě ho hned začali mlátit. Slyšela jsem ty rány a bylo mi, jako kdyby mi vráželi nůž do srdce. Pane Cao, jsme úplně bezmocní. Pane Hu a pane Wene,
Místní úřady pronásledují ukrutným způsobem stoupence Falun Gongu, naše spoluobčany. Úředníci používají všechny možné metody mučení. Ale žijeme přece v 21. století a v zemi, která má svou vládu. Takovéto nestoudné, nehumánní a hrůzné činy nemůžeme pominout. Je na čase, abychom si všichni uvědomili následující skutečnost. Na počátku stoupala vaše hvězda vzhůru a mnoho lidí v Číně i v zahraničí od vás očekávalo velké věci. Vyhlásili jste, že budete naši zemi řídit v souladu s ústavou. Postavíte lid na první místo a vybudujete humánní a harmonickou společnost. Tato očekávání živila naděje našeho lidu po dlouhý čas. Realita je však bohužel dnes úplně jiná. A s touto realitou jsme konfrontováni především my, pronásledovaní občané. Nakonec prožíváme konfrontaci všichni. Ano, všichni. Vy i my. Skladbu Tetu, kterou nyní uslyšíte, složil neznámý praktikující Falun Gongu. Je o člověku, který se ztratil v iluzi a bloudí světem. Naštěstí potkává učitele, kterým ukazuje cestu, jak nalézt vnitřní klid a mír. Virtuózka Jitka Hosprová dnes zahraje poprvé na violu a věnuje jako vzpomínku na všechny umučené a pronásledované praktikující Falun Gongu v Číně. Tito lidé umírají jenom proto, že se nechtěli vzdát principů pravdy, soucitu a sounáležitosti. Prosím, vzpomeňme si na ně. Kniha nás provedla událostmi až do roku 2007 a až po dvouletém mezinárodním usilovném nátlaku Peking sdělil, kde se Cao Čičeng nachází a že ještě žije. V závěrečném čtení z úryvků z dopisů Cao Čičenga se dozvíme událostech, které už kniha nepopisuje. Moje slova od srdce. Pod ostražitým zrakem nebes a uprostřed obrovského, svobodného a civilizovaného světa
Neexistuje žádný ohavný čin, který by komunistickou stranu Číny odstrašil, nebo který by nebyla schopna provést. To je vskutku šokující. V Číně žije 1,3 miliardy lidí, avšak moje rodina je oloupena o jakoukoliv pomoc a je tak neuvěřitelně bezmocná. Černá noc čínského právníka Cao Zhixianga. Jednoho dne budou tato moje slova zveřejněna a ukáží pravou tvář dnešní Číny. Tak se ukáže v pravém světle nepředstavitelně zlá povaha vládnoucí strany v Číně. Moje slova ale přirozeně vyvolají i nepříjemné a přímo zděšené či rozpačité pocity u globálních dobrých přátel a milých partnerů dnešní komunistické strany Číny. Ovšem pokud vůbec ještě tyto dobří přátelé a milí partneři mají v sobě špetku svědomí a morálky. 21. září roku 2007 kolem 8. hodiny večer mi bylo sděleno úřední ústní předvolání na pohovor o převýchově. Nějak jsem cítil, že se dějí neobvyklé věci. Tajní policisté, kteří mě neustále sledovali a pořád byli v mé blízkosti, se najednou drželi zpátky. Jednoho dne jsem šel po ulici směrem dolů a když jsem zahnul na rohu, vřítilo se na mne 6 nebo 7 neznámých osob. Najednou jsem pocítil tupou bolest v zátylku a padl jsem obličejem k zemi. Někdo mě táhl za vlasy, nadzvihli mou ruku a okamžitě mi navlékli přes hlavu černou kapuci. Odvlekli mě k autu a vecpali dovnitř. Asi tak po 40 minutách mě vyvlekli z auta, z hlavy mi stáhli tu kapuci a hned na to mě začali nemilosrdně bít a nadávat mi. Datum tvé smrti je stanoveno na dnešek. Bratři, uděláme mu dneska brutální lekci. Doděláme ho tady. Potom mě 4 muži mlátili elektrickými obušky do hlavy i po celém těle. Bylo slyšet jen tupý zvuk úderů a můj ustrašený dech. Tloukli mě tak nemilosrdně, až mé tělo začalo nekontrolovatelně sebou škubat a cukat. Přestaň to tady na nás hrát, řval na mě jeden z nich. Vysvlékli mě z veškerého oblečení a tak jsem zůstal nahý. Řvali na mě, poslouchej, Cao, ti strýcové tady ti chtějí udělat život horší, než je sama smrt. Měli pravdu, nebudu pokračovat opravdu v děsném líčení, mučení, které musel Cao Zhixiang prožít. Ale přečtu dopis, který napsala jeho žena Geng He, která žije v New Yorku. Červený provázek. Nový rok 2012 poslala Kaovi jeho žena Geng He dopis s názvem Červený provázek. V dopise píše: Zhixiangu, jak se máš? Dnes je nový rok. Já a děti jsme se zúčastnili silvestrovské oslavy v kostele. Všichni lidé kolem nás měli na sobě krásné sváteční oblečení a drželi se za ruce, když zpívali písně. Tváře jim zářily slavnostní vánoční atmosférou. Nicméně jsem roztržitá, neschopná splynout se štěstím všech lidí. Včera jsem dostala zprávu od tvého staršího bratra, že jsi byl poslán do vězení v odlehlé části Xiantiangu a mé srdce bylo stěžklé smutkem. Během těchto posledních 20 měsíců jsme byli jako na jehlách. Všude jsme hledali zprávy o tobě, ale žádné jsme nenašli. Náš syn Tianyu se jednou probudil uprostřed noci, uprostřed snu a volal na mě: Mami,
Táta mě nedržel za ruku a já jsem ho ztratil. Opakovala jsem si tato slova sama pro sebe znovu a znovu. Vzpomínáš si ještě, co ti Janiu řekl, když mu byly 3 roky? Mám červený provázek ve svém srdci a bez ohledu na to, kam táta jde, červený provázek je k němu stále přivázaný. Každý z nás má červený provázek připojený k tobě, ať si kdekoliv. Dokonce i když půjdeš na konec světa, budeme s tebou stále spojeni. Tentokrát budeme tvoji ruku držet pevně. Nechceme tě ztratit nebo přerušit náš kontakt. Budu ti psát dopisy často. Často. A budu se těšit, že dostanu dopisy od tebe. Pošlu ti fotku dětí. Doufám, že se máš dobře. Závěrečnou píseň s názvem Teď opět z postrevolučních veršů Jana Schneidera zaspívá Marta Kubišová. Až začneme si vážit čisté vody víc než vína, a vzduch chápat jako hlavní manu žití. Až v každém slušném člověku spatříme cherubína, ne hlupáka, jenž naivitou se sytí. Až poctivost se stane hlavní hnací silou píle, a pomluva špínou, jíž se každý štítí. Až bude zřejmý smysl v každém započatém díle a úlovek neoslepí oka sítí. Kdy přestaneme říkat slůvka, až pak kdyby, kdy nebudou začínat všechny naše sliby, slůvky kdyby pak či až, až naprší a uschne, kdyby lidi byli bez chyby, však ty časté průpovídky znáš, tak hleď místo slůvek, až pak kdyby, okamžitě říkat rozhodné slovo teď, teď. Teď začali jsme si vážit čisté vody víc než vína a vzduch chápat jako hlavní manu žití. Teď v každém slušném člověku vidíme cherubína, hlupáka, co naivitou se sytí. Teď poctivost se stala hlavní hnací silou píle a pomluva špínou, jíž se každý štítí. Teď je nám zřejmý smysl v každém započatém díle, náš úlovek neoslepí oka sítí. Teď, kdy každý přesvědčen je o tom, že žijeme teď a ne až někdy potom, teď nemáme časy ani závidět, jen hleď, jak teď se zmenšil svět. Teď, kdy každý přesvědčen je o tom, že
že žijeme teď. A ne, až někdy potom, teď i tak se zmenšil svět, že nikdo už dnes nemusí nikomu nic závidět. Vždyť o tom, co bude potom, se rozhoduje teď, právě teď. Marta Kubišová, která ideálům pravdy a lásky obětovala svoji kariéru i osobní svobodu. Za to jí patří upřímný dík. Pojďme se nechat inspirovat nejen životem Marty Kubišové a její písní, ale udělejme něco my tady společně pro Kao Češenga a všechny trpící. Ano, teď máme příležitost podpořit Kao Češenga tím, že se podepíšeme pod otevřený dopis, který si dovolím vám teď přečíst. Otevřený dopis Evropskému parlamentu, vládě České republiky, velvyslanectví Čínské lidové republiky v Praze a panu Kao Češengovi. Vážení, obracíme se na vás z prostor Senátu České republiky při slavnostní příležitosti koncertu na podporu právníka Kao Češenga a pronásledovaných praktikujících Falun Gongu. Touha člověka po pravdě a čistotě je nekonečná a nesmrtelná. Svým životním příběhem to potvrzuje i čínský právník Kao Češeng. Za svůj nekompromisní postoj vůči všemu falešnému a prohnilému byl ale násilně odtržen od rodiny, vězněn a mučen. Následkem mučení se několikrát ocitl v ohrožení života. Příběh právníka Kao Češenga je příběhem zázraku. Jako křesťan se neváhal postavit na obranu lidí jiného vyznání, praktikujících Falun Gongu. Není právě toto důkazem, že pravda a soucit jsou nedělitelné a univerzální? Musí-li člověk tak statečný a dobrý, jako je pan Kao, snášet takové utrpení? Je to hanba nejenom čínského komunistického režimu, který ho pronásleduje, ale i zodpovědnost nás všech, kteří pouze nečinně přihlížíme. Tímto dopisem chceme české vládě, představitelům Evropského parlamentu a čínskému konzulátu v Praze připomenout, že je třeba žádat okamžité propuštění nezákonně vězněného advokáta Kao Češenga i statisíců nevinných praktikujících Falun Gongu, zadržovaných ve vězeních, pracovních táborech, záchytných centrech a psychiatrických léčebnách v Číně. Zároveň tímto panu Kao Češengovi děkujeme za jeho statečný občanský postoj a doufáme, že tento dopis dorazí do věznice Shaya v provincii Xinjiang, kde je momentálně nezákonně zadržován. Jsme s úctou a v naději, že se česká a evropská elita slovy i skutky zasadí o osvobození pana Kao Češenga a ukončí pronásledování pokojné kultivační praxe Falun Gong v Číně. S úctou Jitka Hosprová, Marta Kubišová, Kateřina Žak, Jáchym Topol, Jiří Stránský, Jan Potněšil,
a mnozí další. Dopis je k dispozici na stolcích, které jsou připraveny zde u boční strany této krásné místnosti. Dámy a pánové, dnešní setkání končí. KOČŠENK spoléhal a nadále spoléhá na mezinárodní solidaritu. Věřme, že se o tom, co se dnes odehrálo zde v prostorách Senátu parlamentu České republiky, dozví on i jeho rodina. Věříme také, že čínský režim uvidí, že se na něj svět dívá. Děkuji vám všem, že jste přišli a dovolte mi, abych poděkovala jmenovitě místopředsedkyni Senátu parlamentu České republiky, paní Aleně Palečkové, za to, že tento program zaštítila a umožnila jeho konání. Děkujeme všem umělcům, kteří vystoupili bez nároku na honorář. Paní Marta Kubišová, vzácná žena. Iniciátorka koncertu, violistka Jitka Hosprová. Studentský vůdce sametové revoluce, herec Jan Potměšil. Děkujeme organizátorům akce Sdružení New Tang Dynasty, Mezinárodnímu pen klubu za podporu, knihovně Václava Havla, Umění bez bariér, Asociace Falun Gongu v České republice, nakladatelství Marek Belza, Amnesty International, Občanský institut, Lungta a všem dalším, kteří pomohli k tomu, aby se dnešní večer konal. Pěkný zbytek večera vám všem. Taky moc děkujeme. Děkujeme a věříme, že všichni se tady podepíšeme. Děkujeme, ano. Děkujeme vám, že jste přišli. Děkujeme Kateřině Žak za pomocnou ruku a úžasné moderování. A věřím, že jsme se tady nesešli nadarmo. A že i toto setkání stvrdíme svým podpisem. Ještě jednou mnohokrát děkujeme a... Prosím? A musíme ještě přivítat, a to nechám na tobě. Dnes se konala před čínským velvyslanectvím, tak jako už mnohokrát, demonstrace za všechny nespravedlivě pronásledované v Číně a také praktikující Falun Gongu. Tam jsme potkali Daniela, který zpíval přímo na místě před čínským velvyslanectvím a udělalo to na nás takový dojem, že jsme ho požádali, aby zde na závěr tohoto setkání hrál a zpíval. Daniel sám je praktikující Falun Gongu, Američan žijící v České republice, přijel z New Yorku a bydlí v Hodoníně. Danieli. Dobrý večer. Well, the journey's long, and the road is thin, and evil lurks at every inch, but the knowledge of the light keeps us riding. No, we don't want no other prize, only freedom us can satisfy. Even the richest robes for kings are rags up there. Well, the darkness employs many tricks, tries to fool us with its promises of treasure, flesh and fame and earthly power. But we were not born yesterday. We know that gold will be washed away, but that golden light will shine eternally. We'll climb inside the small rowboat. The ocean's wide, our fate unknown. Starry night, full moon glowing. May this golden ray of light be our compass home. Well, the cold is deep
and the mountain cruel and the biting wind, a cobalt blue, but there's a key pressed in our palms and we are climbing. Yeah, the desert's vast, the scorching sun boils us till we're almost done, but from the heavens falls a single drop of water. Yeah, the siren songs seduce our heart, they try to capsize us on their jagged rocks, but we know from their beauty we'll be a pile of bones. Yeah, we march across a field of fire, a deadly valley of desire, but in the distance, on the hilltop, sings a lamb, yeah, yeah. Climb inside this small rowboat, the ocean's wide, our fate unknown, starry night, full moon glowing. May this golden ray of light be our compass home. Will they cuss us down like rattlesnakes? They spit their bile in our face, but our eyes are calm and our eyes stress straight ahead. Yeah, their wicked tongues devising schemes, our reputation submarine, but in our hearts not a single bud of hatred blooms. Yeah, the arrow's sharp, the eyes enraged, they'll throw us in a pit of snakes, but from our pockets we pull a tiny wooden flute. Climb inside the small rowboat, the ocean's wide, our fate unknown, starry night, full moon glowing. May this golden ray of light be our compass home. May this golden ray of light be our compass home. May this golden ray of light be our compass home. Well, the journey's long and the road is thin, and evil lurks at every inch, but the knowledge of the light keeps us riding. Thank you very much. Děkujeme, dámy a pánové, kdo budete mít zájem, prosím, podepište náš otevřený dopis. Hezký zbytek večera a děkujeme ještě jednou, že jste zde byli.